Dobrý, čus lidi, zdraví vás Battlefield MPLP. Dnes se podíváme na hru Call of Duty Black Ops 2. Tahle hra teď mi byla věnována o Vánocích, samozřejmě. A dneska jsou teda Vánoce a řekl bych si, že bych mohl natočit třeba 2 videa. Třeba 2 videa z toho, ale teda sami vidíte, že mi to hned... Ježiši, to nejde. Prostě. Jestli dneska dám ještě 1 kill, tak to bude zázrak, ty vogo. Jo, kill. Zázrak. Přece jenom Bůh je na naší straně. Au! Tak to jsem si myslel, že to s tím gripem teda nebude skákat, no. A kurňa, Hunter Killer. No. Aha, tak nic. Je po něm. V předchozím videu jsem vám přesvědčil, že dorážím pistolí. Jau! No vidíte, docela nám to jde. Já to... jsem měl okamžitě do ní střílet. Takže bych totiž dneska chtěl dělat 2 videa, že jo. Že jsou ty Vánoce, tak proč byste se nemohli dívat 2krát na Call of Duty Black Ops? Jak to tady trolím. Grenade, flash grenade. Survival. Ježíš, to je lidí. Like this shit. Oh man. Pro frack. Na začátku jsem mýval se 4. Jsem lama. Zkusíme tak dát 1 kill pistolí, bez toho aniž bychom ho načali něčím jiným. Bude zázrak, když dáme kill pistolí. Fakt, to bude zázraku dneska. Aha. Tak nic. Au. Tak nic, no. Tak to zkusíme někdy jindy. Ach jo. Je po něm headshot. O, to si děláš srandu, jak mi může dostat. Musím koupit lepší pistoli. Unlockovat. S Marfim budeme natáčet a ještě s naším kamarádem budeme natáčet Call of Duty Black Ops 2 Zombies. A vy se na to můžete těšit tak zítra. Ještě Marfim bude u mě, takže uděláme 2 videa. Au! A děkuju moc za tím všem, za těch 5 odběrů, nebo kolik tam mám zatím. Jako pro začátek našeho kanálu je to docela dobrý. Takže bych všem chtěl poděkovat. A za ty shlídnutí tak je docela na začátek dobrý. Tady někdo bude určitě. Grenade. Aha, tak je. Oh, nope. Oh, teď jsem zachrval divně. Asistence.
Je po něm. Mám dlouhý zásobník na MP7. Dáme ještě jedno kolo. Někdo věděl, jak dávat na zbraně kamufláže, tak by mi to mohl napsat určitě do komentu, protože já jsem úplná lama. Pistoli si asi koupíme jinou. Tam unlock and enquy. Takže ji máme. Nic jsme na ní nevyhráli zatím. Na svěťáka si ji vylepšíme. Ježiš. Takže bude mít achievement. Třeba tohle. A my si dáme ještě jednu mapu. I tady přece nechcete čekat na blbý to, já vám to stopnu a za chvíli to zase rozjedu. Jsme zpět. Doufám, že mě slyšíte. Teda doufám, že mě slyšíte teda. Mikrofon mám hodně na hlas. Uvidíme. Mám nový sluchátka, sice ty samý, protože tam se mi to rozbili, že jo. Tak to... Jo, počkej. Au, aup. Když tam to nepůjde, tak to ukončím. Je. Bang, bang. Jo, aha, tam nesmíme. To jsem nevěděl. Ježiš, já jsem se leko. No zatím jsme to. Grenade. Jsem se myslel, že aspoň sundáme, no. Já jsem věděl, že tady bude. A někdo bude určitě. Hele, tak tohle mu nerozumím, fakt. Ono vždycky někde kryje. Prostě tady někoho zabijete a hned jde po vás další ze zádu. Ta ironie. Zase mě sundal ze zádu. Dau. Dau. Ne. To není možný. Přece musím dát nějaký kill nožem, teda pistolí. Jestli dáme do konce kola kill pistolí. Nebo nožem. A zase. No to je jedno. Se bojím. Je po něm. Jsem se docela rozjel.
Já myslím, že ta zbraň je dávkovací pro boha. A já to zničil. No to je dobrý. Krásně mě zabil. Ty krásně mě zabil. Damn it. Už to video taky ukončíme za chvíli. Pil pistolí. Když jsem vystřelil. Au. Je po něm. Je po něm. Zabil mě jako posledního. Takže vy se mějte. A já se těším u dalšího videa. Čau.